Je mi to ľúto, snad sa vám nezdobíte a fakt vám moc ďakujem. Ja sa musím ešte doučiť niečo, takže moc časov nie je. Ale všem vám moc krát ďakujem. Takže zatím čus. Čusák ľudia. Čusák ľudia. Zatím ahoj lidi a moc vám díky. Počkejte na mě! Nechci být ve videu! MG. Takže všem vám moc děkuji a zatím ahoj lidi. Jste skvělí, na vás ráda. Tak zatím ahoj.